Zástupci agrárních komor ze států V4 se zúčastnili odborného semináře v Indieně ve Spojených státech amerických. V rámci setkání jako první z Evropy podepsali dohodu o spolupráci s tamním celostátním svazem farmářů Farm Bureau. Na základě této dohody budou upevňovat a rozšiřovat pomoc při ochraně zájmů zemědělců a posílí obchodní a vědeckou spolupráci. Kontakty se svazem farmářů ze státu Indiana jsme navázali již dříve. Nyní jsme měli možnost se v rámci projektu financovaného z Vyšegrádského fondu sejít se zástupci zemí V4 na společném setkání a navázat ještě blížší kontakty s americkou stranou. Americký svaz farmářů už má skoro stoletou historii. Mají vybudovanou širokou síť pro odborné konzultace a účinnou pomoc zemědělcům. Její fungování se výrazně liší od podobných institucí ve střední Evropě. Poskytují odbornou pomoc na vysoké úrovni. Poradí, jaké nejúčinnější postřiky má farmář použít, které jsou na trhu nejlepší, jaké jsou pro farmáře nejmodernější dostupné technologie. U nás konzultanti nabízejí spíše právní pomoc, jak a co mohou správci půdy žádat od státu, jak komunikovat s úřady. Zatím je to odlišný systém pomoci, ale mají mnoho dobrých zkušeností, které jsou použitelné i pro nás. Návštěva odborníků byla přínosná i pro výměnu zkušeností a osvědčených postupů v oblasti finančních jistot zemědělců. V tom jsou skutečně před námi. Svaz nedělá žádné tajemství z toho, že z členského příspěvku, což je přibližně $50, dokáže profinancovat celou činnost farmářského svazu. A financují z toho také všechny služby poskytnuté členům. Proč právě Indiana byla pro zemědělské odborníky ze zemí Vyšegrádu tak přitažlivá? Asi proto, že v tomto státě jsou ideální podmínky pro zemědělství. Hovoříme o státě, kde pěstují a zpracovávají nejvíce kukuřice a sóji. Koncentruje se zde důležitá skupina pěstitelů a zpracovatelů těchto produktů. V rámci USA je Indiana nejdůležitějším agrárním státem. V současnosti je stát Indiana v rámci USA předním výrobcem popcornu, rajčat a také zmrzliny. Ukazují se nám mezery na trhu i na konkrétní spolupráci, které by mohly být pro nás velmi zajímavé. V USA vyrábějí velmi oblíbený popcorn z kukuřice, která není geneticky modifikovaná. Jeví se zde pro nás zajímavá spolupráce v dodávkách kukuřice na setí a s tím související další možnosti. Americké odborníky zase nejvíce zaujala evropská potravinová bezpečnost. Zcela z jiného úhlu vnímají bezpečnost potravin v Evropě a v USA. V Evropě musí být v každé složce produktu potvrzeno, že je zcela v pořádku. Musí být uveden původ a potvrzení, že jsou zdravotně nezávadné a pocházejí z bezpečného místa. V USA považují všechny potraviny za bezpečné, pokud nemají důkaz o tom, že bezpečné nejsou. Všechny zúčastněné také zajímalo, jak by se dalo spolupracovat v oblasti vzdělávání IT vývoje, třeba i v použití dronů. Technologie a její využití rezonovaly skoro na všech setkáních. Široká veřejnost v Maďarsku se s těmito takzvanými chytrými stroji mohla setkat v Mezehegyeši na dnech zemědělců s přehlídkou nejmodernějších strojů. Před pár lety jsem viděl v USA velmi zajímavý a vzrušující plakát, který měl lidem zemědělství více přiblížit. Na jedné straně byl obraz Apollo 11, jak přistává na měsíci, na druhé straně moderní kombajn a otázka, ve kterém stroji je počítač s 30násobnou kapacitou, odpověď tušil asi každý. Dnešní moderní kombajn má zabudovaný počítač s větší kapacitou, než mělo Apollo 11, když přistálo na měsíci. To dokazuje obrovský vývoj, kterým zemědělské stroje prošly za poslední roky.
Jaký je skutečný význam chytrých strojů a technologií v současném zemědělství? To, že jezdí skoro sami, je jedna věc. Dokážou vyhodnotit a oznámit, kolik umělého hnojiva a jiných chemikálií potřebuje půda. Tím usnadňují práci a zvýší se i výnosy zemědělských plodin. Nejen ušetřím, ale chráním i životní prostředí. Do půdy se dostane méně chemikálií a umělých hnojiv. V každém případě cesta zástupců agrárních komor ze států V4 do Ameriky potvrdila, že spolupráce v rámci Visegrádu stojí na pevných základech. Čtvrtletně organizují setkání pro zástupce komor na vyšší úrovni. Poslední setkání proběhlo v Praze. Nacházíme společná témata a dovedeme na nich rozumně spolupracovat. Jednotlivé státy V4 umějí komunikovat a hlavně spolupracovat v různých oblastech a společně hájit své zájmy. Samozřejmě to dokážeme využívat i v celé oblasti zemědělství.